1000 korun cross country na 4 kilometry. Amand Gry měl startovní pozici 5. Začínáme ale od jedničky. Tu nosil 13-letý Matador Sullivan, vítěz 10 překážkových dostihů v kariéře. Zástupce stáje EŽ Praha v sedle žák Josef Váňa. Sázkový kurz 5:1. Dvojka 5-letý Sauron a v sedle Martin Liška stáj Blecha. Trojka Clearance ze stáje Niesnerov v sedle s žokem Faltejskem, který v těch jarních měsících pendluje mezi britskými ostrovy, Itálií a Českem. Čtyřka Jester, znovu stáj Niesnerov, ale jiný trenér, Stanislav Popelka, v sedle žokej Kašný. Pětka Amand Gry a Josef Sovka, který pojede Amanta poprvé v kariéře, stáj Křepčín Albertovec a nový trenér, Radek Holčák. Šestka San Cairo, žák Jan Odložil. Sedmička Elfino, Jan Kratochvíl. Osmička Senegal, Štěpánka Sedláčková, číslo 9 nosil Mondeo, 6-letý hnědý valach, v sedle s žokejem Jaroslavem Miškou a 10 měl Fernando. Ze stáje herce Rudolfa Jelínka s Pavlem Složilem. Sázkový kurz 20:1, no a pak poslední dva účastníci, řekněme, takový polo-outsidři, Velen 16:1 s jezdcem Borčem a Argun v sedle s žokejem Bohuslavem Mátlem. Sedmička Elfino nakonec pro zdravotní problémy nestartoval, takže 11 koní v boji o 50 000 korun v dostihu čtvrté kategorie. Pojďme se podívat, co říkali sázkové kurzy. Amand Gry prvním favoritem. 2 1/4, takový byl konečný kurz těsně před odskokem. Čtyřka Jester a trojka Clearance v závětří, 3,5 a necelých 8:1. Na druhé stránce zbytek startovního pole, takže Sullivan 5,5, Argun 12, Senegal 12, Sauron 16, Velen 12, Fernando 30, San Cairo 25:1. Byl už Amand Gry, je přihlášen do letošní edice Velké Pardubické. Poprvé o sobě dal výrazněji vědět už v roce 2002, v českém derby v pražské Velké Chuchli. Běžel mezi špičkovými 3-letými koňmi a obsadil 5. místo. O 5 let později tady při Velké Pardubické v ceně Vltavy skončil 2. No a pak přišel rok 2008. Vítězství v první kvalifikaci na Velkou Pardubickou, pak triumf v Bratislavě a v zápětí ta nešťastná diskvalifikace pro spletení kurzu. Amand Gry byl považován za jakéhosi morálního vítěze, ale tím skutečným vítězem, nebo lépe řečeno vítězkou, byla tehdy Krista Sixteen s naším dnešním expertem Josefem Bartošem. Vepředu Jester, Amand Gry byl zatím přidržován Josefem Sovkou, poznáte ho velmi snadno. Je to jediný pělouš v poli startujících, takže ta identifikace favorita číslo 1, 11-letého Valacha, byla zcela jednoduchá. Živý ploce Scott, Amand Gry na druhém místě za Jesterem, což byl druhý favorit podle sázkových kurzů. Polský rodák se pěkně rozběhl 8. května, tedy před 2 týdny, tady v Pardubicích skončil 3. v početném poli 16 koní. V sedle měl žokej Kašného. O Jestera se starají Stanislav Popelka a také trenér Pavel Poles. Ambiciozní modrobílé barvy majitele Karla Zatloukala z obce Niesnerov. V tomto dostihu nereprezentoval pouze Jester, ale také Clearance. Na poslední pozici skákal Velen s jezdcem Borčem. Koně teď zmizeli divákům za lesík, na prvním místě Jester. To je známý tempář už v dobách, kdy byl u trenéra Radka Holčáka, chodil ze špice, vyhrál také 2 dostihy v Brně a v Pardubicích v roce 2008, ale po meránském startu přišlo zranění a zcela vypuštěná sezóna 2009. Amand Gry už se znovu tlačil na první místo vedle Jestera a také Fernanda, který tam pod Pavlem Složilem byl docela dlouho na špici, 4. Argun, potom na 5. místě Senegal, už 12-letý Matador, 3. z memoriálu kapitána Poplera v roce 2004 a 6. v ceně Labe v roce 2006, ale svá léta už má za sebou. Teď tam vybočil hodně San Cairo s Janem Odložilem a musel nabírat metry navíc, byla to trochu zbytečná smyčka. Naopak Amand Gry se provlékl na první místo. Když si vzpomeneme na jeho pardubické starty, víme, že rád chodíval ze špice, měl dlouhý odskok, krásný let nad překážkou. Po té skokanské stránce byl vždy bezvadně připraven. Vytrvalec dokonalý. Snad jen maličkou pihou na kráse mohlo být to, že chodí ze špice a že občas ho mohli v cílové rovince chytit koně, kteří byli schováni celý dostih a měli pak úžasnou koncovku. Na druhé pozici se drží Jester, favorit číslo 2, 6-letý hřebec polského původu s Pavlem Kašným. Teď Poplerův skok překonávaný v opačném gardu než při Velké Pardubické a koně
půjdou doleva na živý plot u hangáru. Překážku číslo 24, zavedení Amand Grise, druhý Jester, třetí Fernando a už se tam také tlačil překvapivě Argun, trenérky Jirátové s Bohuslavem Mátlem, teď je aktuálně druhý. Na živém plotu na čtvrté pozici Clearance, stájový, ovšem nikoliv tréninkový partner Jestera. No a pátý veterán Sullivan. Svůj první dostih nad překážkami vyhrál Sullivan už v roce 2001 na menším závodišti v Olšanech. Na závodišti Bolka Polívky. 52 startů má na svém kontě 10 vítězství, mimo jiné 5 v Benešově. Legendární kůň s velkými výsledky v minulosti, byť možná na těch menších hipodromech, ale ve 13 letech už přeci jen v Oranici nestíhal to tempo, které natáhl Amand Gry a Josef Sovka. Nutno podotknout, že Amand Gry po té dlouhé zdravotní pauze nosil také nízkou váhu, tak to bylo dáno propozicemi, jen 63,5 kg. No a Sullivan 72, to je rozdíl téměř 10 kg a to je hodně moc na tak měkkém terénu. Amand Gry v Oranici, Jester druhý, Clearance třetí, tedy oba modrobílí, Sullivan čtvrtý, Mondeo pátý. Koni vybíhají na travnatou část pardubické dráhy, poslední tři steeplechase skoky. Amand Gry asi pět délek před oběma pronásledovateli, tady už je zbytek pole, to jsou unavení koně, mimo jiné také Argun. Fernando byl zastaven Pavlem Složilem a teď i Bohuslav Mátl končí s Argunem před posledními dvěma překážkami. Předposlední překážka pro Amand Gryse. Reprezentant Hřebčína Albertovec už nemá takový náskok, jako měl na 28, tedy na té předchozí překážce. Teď je to možná jedna délka na Jestera. Pavel Kašný se hodně přiblížil. A také Jan Faltejsek s Clearancem. Čtvrtý je Mondeo a pátý Sullivan v sedle s Žákem Váňou. Závěrečný steeplechase skok. Výběhová překážka, cílová rovinka Amand Gry, Jester a Clearance. A vypadá to, že Pavel Kašný si pohrává s bičíkem a bude útočit na vedoucího Bělouše. Clearance už nestačí, ale Jester je důstojným soupeřem Amand Grysovi a hodně ho zlobí. Napadá ho z zadních pozic, ale stačit to nebude. Kde pak? Amand Gry vyhraje téměř stylem starcíl. Pod jezdcem Sovkou i tady byl rozdíl v kilogramech, byť ne takový, 4,5 kila ve prospěch Amand Gryse, takže to mohlo pochopitelně sehrát v cílové rovince svou váhu, přeci jen. Vítězství Bělouše bylo, řekněme, o dvě délky a 4,5 kila rozdíl po 4 kilometrech, to je znát. Ale Josef Sovka, který se etabloval ve stájích Radka Holčáka, dokázal, že každým rokem získává nové a nové zkušenosti a teď chytil příležitost za pačesy v době, kdy je bohužel nešťastně zraněn Marek Stromský. Před dvěma týdny utrpěl vážné zranění, otevřenou zlomeninu nohy a tak má stopku na nějaký čas. V sedle Amand Gry se ho nahradil tedy Josef Sovka. Na druhém místě Jester, na třetí pozici Clearance, čtvrtý Mondeo a pátý Sullivan. To znamená, že se v cílové rovince to pořadí už nikterak nepřesypalo. Vítězství padá na vrub největšího favorita tohoto dostihu, Amand Gry. Odskakoval tuším, že v kurzu 2,25:1 a přinesl triumf stáji Hřebčí Albertovec. Kůň francouzského původu se tedy vrací přesně po roce, nebo bez jednoho dne po roce, úspěšně vítězně na dostihové dráhy. Jester druhý, Clearance třetí.